žádáme cestující, aby připojili v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4341 společnosti České dráhy ze směru Staré město Uherského Hradiště pravidelný příjezd v 11 hodin 42 minuty přijede na druhou kolej vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Bunovice, Lésky, Popovice Uherského Hradiště, Hradčovice, Havřice, Uherský Brod, Újezdec Bouhačovic, Šumice, Nezdenice, Záhorovice, Polkovice a Polkovice město, pravidelný odjezd 11 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soukromí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4341 společnosti České dráhy ze směru Staré město Uherského Hradiště, který dále pokračuje ve směru Bojkovice město, přijíždí na druhou kolej vlevo. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Uherské Hradiště. Osobní vlak číslo 4341 společnosti České dráhy ze směru Staré město Uherského Hradiště. Pravidelný příjezd 11 hodin 45 společnosti České dráhy ve směru Staré město Uherského Hradiště odjede ze druhé kolej vpravo. Pravidelný odjezd 11 hodin 44 minuty. Žádáme cestující, aby přibyli v kolejišti a dbali své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4341 společnosti České dráhy ve směru Bunovice, Uherský Brod a Bojkovice město, pravidelný odjezd 11 hodin 43 minuty, odjede ze druhé koleje vlevo. Žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části soukromé. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 4362 společnosti České dráhy ve směru Staré město Uherského Hradiště, pravidelný odjezd